Vítej v podcastu o šití a párání, ve kterém si budeme povídat o švadlenkách, které šily šťastně až do smrti. Já jsem Bára a vedu online kurzy šití kabelek a baťohů pod značkou Šijeme kabelky. Já jsem Lucka a šiju ty nejtočivější sukně na světě. Jsem velkou propagátorkou šití s projektorem a tvořím videa o šití na TikToku. Spojuje nás amatérská láska k šití, nadšení z nových látek, střihů a stejně tak párání, když zrovna nemáme den. Nebo spěcháme. Nebo přece budu číst návod, že jo? Nebo to stříhnu takhle od oka. <laughs> rádi si o šití povídáme, ale naše okolí už to nechtělo poslouchat. Tak jsme se rozhodli svým povídáním o šití obtěžovat už jen ty, které to zajímá a vytvořit kolem podcastu komunitu stejně naladěných švadlenek, propojit tvůrce i návrháře, amatérské švadlenky i profíky. V dnešní epizodě nám Lucka právě něco o tylu, protože pro mě je to takový záhadný materiál a Lucka ho má fakt dobře zmáklý. Já ho mám teď zmáklý, protože jsem připravila kurz šití tylové kolovky. A kurz začíná 20. března, ale můžeš se do něj přihlásit už teď. Odkaz najdeš pod videem. Takže ty jo, to je tvůj takový nejoblíbenější materiál, bych řekla, že? Hele, tuhle zimu rozhodně. <laughs> zimu? <Dej> to <laughs> není moc teplý materiál. Le. No to nevadí, ale já už jsem jich teď ušila tolik. Teď vlastně poslední rok si jedu ve vlně tylových sukní a šela jsem je i předtím, a je to prostě takový jiný, originální. A ty nabídky toho tylu jsou prostě obrovský. Jakože duhovej tyhle. To Ty neskvě... No já ho znám, protože Ludka nám... šila mým holkám tyhle sukinky, takže my ho doma máme a je skvělý. Snese i pračku, to je prostě... To mě překvapilo. Jako pro mě to materiál s ním nikdy nešila, fakt nikdy. Koupila jsem ho teďka, protože měli někde akci, <laughs> tak ho mám koupený na nějaký princeznovský šaty a fakt se jako bojím do něj stříd, nebo fakt nevím, co s tím. Takže se těším, co z tebe dneska uh vyzjistím. Takže, co je to tyl? Tyl je síťovina a je to vlastně látka, která má v sobě dírky, takže je skrz ní vidět, ale když se naskládá dost vrstev na sebe, tak je skoro neprůhledná. Ale vždycky tam musíš dát nějakou počívku, ne? Jo, vždycky musíš, protože to, jako, to by chtělo těch vrstev tak jako deset, aby to fakt jako nebylo vidět. Myslím si, že ta podšívka potom i pomůže tomu, že tam člověk těch vrstev nemusí dávat hmm. tolik, protože tyl jako není drahý, jo? A dá se sehnat levně. Ale když už potom děláš 10 vrstev uh, na kolovou sukni, tak už se to potom může docela prodražit. Tak jaký máme druhý tylu, protože vím, že, na ten že vím, že jsou hodně diskuze o tom svatebním tylu, že je nějaký lepší a nějaký horší, tak mi to vysvětli. Tak tyhle jsou uh, takový hrubý, potom takový středně pevný a úplně jemňulinký a liší se to v tom, jak moc to drží tvar, takže ty pevný, ty jsou super třeba na spodničky, ale zase strašně škrábou. Takže já je jako nekupuju, protože to je jak mít na nohách drátinku, <laughs> takže to je jako mít spodničku pod tím nějakou, nebo jako nějakou podšívku pod tím na tom, Několik vrstev toho pevného a pak ještě něco na to. A já mám ráda takový ten střední, který může potom uh, být uh, nahoře na té sukně a i trochu splývat, a ty jemňoulinky, linky s těma zase je potom moc práce. Jo, to je jak vyskoza, ne? To je takový jako. No, aby se to někde nezatrhlo a tak. Jakože ty, ty střední jsou za mě takový ideální nanošení, protože to právě může strčit do pračky, ale zase to není nějak vrátěnka. A jak to jako poznám, když jsem na e-shopu a mám to tyl, tak co to je? Spousta e-shopů to tam má i jako popsáno. Většinou ten hodně, hodně pevnej a takový ten hodně škrábavý je ten hodně levný. Takže ten tam mají jako za 80 korun třeba. A mají to tam třeba i napsaný, myslím si, že u takoj jsem vyložně vybyla, vy, viděla na webu napsáno, že náš styl je jemný a bude vám příjemný na kůži, nebo nějaká taková věc tam byla napsaná. Takže to je ten nejjemnější, myslíš? To... Já myslím, že buď takovej ten jemnější nebo ten střední, ale že to prostě nebude ten hodně pevný s těma hodně velkýma dírama. Jako za mě je nejlepší si to do obchodu osahat a pak si člověk i vyzkouší, jestli to zrovna pruží nebo nepruží. Máme i jako pružný tyl a nepružnej tyl. A ten pružnej to je potom super třeba do dressu, jako takový ty nebo do šatů, takový, jak máš ty šaty hodně do hlubokého Včka a aby to jako nebyl výstřih až k pupíku, tak je tam klínek tylu, který pruží, ale jako i nepružný tyl lehonce pruží do šířky. Je fajn si to vošát. Já budu večer šat. <laughs> No a tak ještě máš, jaký jsou další druhy, jakoby vzor, jak vzory, nebo jak... No, tak o, buď máš jednobarevný, ty jsou, ty jsou, jako pěkný, elegantní, když si dáš na sebe třeba právě těch 4, 5, 6 vrstev a dělá to tu nadýchanou sukínku. Já mám moc ráda i tady ten duhovej, ten je prostě úplně skvělý, takže tady já mám čtyři vrstvy tylu na sobě duhovýho, nebo je potom i puntíkovaný, kdy jsou na tom takový semišový puntíky, nebo jsou ty puntíky vyloženě vytkané do toho, mm -hmm. nebo je to potisklý, takže na to můžou být třeba natisklý i srdíčka, takový lesklý srdíčka. Mm -hmm. to tady mám vlastně. <laughs> Jo, máš tady? ukazovat. Dostali jsme minule vynadáno, že neukazujeme, že stejně koukáte na YouTube, takže můžeš ukazovat. <laughs> takže já budu ukazovat, takže tady prostě metalický srdíčka na tylu, miluju. A to za tebou ta, za tebou ta sukně, to je vyšívaný na tom tylu, to jsi dělala nebo teď koupený? Maria, to jsem rozhodně nedělala a to je z Aliexpressu tyl asi za dvě stovky. Oh. A <laughs> původně jsem si ho koupila, jakože si z toho udělám nějaký šaty, takže jsem ho i tak nějak různě rozstříhala. Pak jsem to vzdala a nakonec jsem z toho vystřihla ty lovku ze třech částí. Hmm. Takže uh, je to vyšívaný a... A tak to tam, to tam jdou ty švy, ne? Když to se šívala, nebo to nějak... Jo, tam je tam tam vidět, mm -hmm. ale jelikož mám pod tím bílou podšívku, tak se to vlastně ztratí, že to tam jako splyne s tím. Mám pocit, že moje sestra si šila svatýmní šaty a šla si to tady s tím uh, vyšívaným tylem, že to taky někde měla. To se by to vybavilo, že že to znám. No ty vyšívaný, a vůbec jako krajky, potom jsou i jako vyšívaný krajky a to už je teda potom jiná cena, tak tohle, tohle byla hodně levná cena. <laughs> a jako když, si, když se na to potom podíváš zblízka, tak je tam vidět velký rozdíl jako v tom, hmm. že to stálo dvě stovky anebo dva tisíce. Tak to by mělo <laughs> být, vidět. že koupíš ty dva, za 2000. Dva ty, jaká je nejdražší látka, co jsi kdy koupila? No, to byl právě ten, ta krajka za 2000, což vlastně nějaký ten tyl s výšivkou, a to bylo na svatební šaty. A naštěstí jsem to neplatila já a kupovali jsme toho jenom půl metru. <laughs> Ale já jsem měla takový nervy, já jsem měla takový nervy, když jsem do toho měla stříhnout, protože jsme to ještě kupovali co nejmíň a úplně jsme odhadovali, já jsem to neměla naměřený, odhadovali jsme v obchodě, jak se to tam vejde, ještě aby navazoval vzor trochu, strašný nervy. Jaký má to vlastnosti? Tyl je takovej vzdušný. Super vlastnost tylu je, že se netřepí, takže potom se vůbec nemusí lemovat. Jako na Tylo... Na kolových sukních největší oprus je lemování, protože když má člověk sukni po kolena, tak je to najednou pět metrů. Ale u toho tylu to se prostě jenom vystříhne a nechá si to bejt. Počkej, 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 to je 5 metrů jako obvod. Ty když máš sukně po kolena, tak obvod té sukně je 5 metrů. Ten spodní obvod je 5 metrů. Kdybys to lemovala šikmým proužkem, tak pět me metrů. To je. Já si půst. kupuju 5 metrů šikmýho proužku. A když šiješ dlouhou, tak potřebuješ 7 nebo 7,5. a půl. Ty jo, to jsou ne to je hodně. Dobrý. Takže zpátky. zpátky. k vlastnostem tylu. Ten tyl, který já tady většinou používám, tak uh, trošku pruží na šířku, ale moc nepruží na dílku. Takže to je vlastně taky fajn, že se s tím dá pracovat docela dobře, že to člověku nikde moc netá. Hmm. Jako, když je něco hodně elastického, tak já s tím nerada šiju, protože to furt někde natahuje, tak tohle docela drží. A je to polyester, tedy většinou je to polyester, může být i a anebo jako hodně, hodně, hodně speciální hrvábnej, který se dělal dřív, ale ten polyester za mě prostě nejlepší, protože se, prostě je to docela levný, dobře se s tím pracuje, moc se to nemuchla, teda tohle je trochu zmuchlaný, protože to tady bylo zhnácený v kuličce, ale... <laughs> Bočky, ono to je sice levný, ale ty toho zase potřeš 10 metrů, aby si to, stůj... nebo jako jak to naskladaš na sebe, tak to zase máš hroznou spotřebu, ne? Záleží, záleží. Dá se sehnat i tyl, který má šíři 300 cm. Je to, to dáš dvakrát. Na... Takže no. potom ti stačí vlastně 3 metry na 3 metry a najednou tam máš čtyři vrstvy. Tak to na nebe stát 80 korun. <laughs> no tak ty jsi taky sehnala nějaký ultralevnej tyl, ne? Jo, za 19 korun z Flextexu. No, vidíš... <laughs> ale vůbec nevím, co to je. ale kupovala jenom holkám na hraní, takže to je... Taky to mám teď v kouli. Ty jenom představa, že to musím celý vyžehlit. Myslím si, že to tam bude, že tak jako na, na, na nějaký poslední zvonění to vytáhnu. Nebo to nějak moč a nech to vyvěsit. No, to by možná bylo jednodušší. Oni totiž ne, tak tam přišlo, že jo, tak to uviděli. A, jo, a ne, tady běhali. A to mám po deseti metrech. To stalo 19 kru. Takže oni tady běhali prostě po celém baráku všude tyl. A pak už jsme nevěděli, co s tím, tak jsme to smotali. No, škoby Ale Hele, já si myslím, že když to trochu namočíš, necháš to trochu vyvěsit, tak ten tyl by se jako mohl trochu lehnout. Tak na to hraní. No, tak dobrý, takže když šiješ tyl, tak jaký nám dáš typy na to šití? Protože jako, jak šiješ, když to má dírky? jako Jakým stehem to šiješ? Já si myslím, že se toho spousta lidí úplně zbytečně bojí. Já jsem první tylovou sukni šila úplně jako na začátku mýho šití a moc jsem nad tím nepřemýšlela, takže jsem se toho nebála. <laughs> a překvapivě to šlo jako hodně dobře. Ten způsob, jakým já to šiju, takže si všechny ty vrstvy dám na sebe, takže když bych chtěla dělat čtyři vrstvy tylový sukně, tak si dám čtyři vrstvy tylu na sebe a pak to prostě na jednou nůžkama vystříhnu. Jestli to třeba rovnou přeložím na čtvrtiny, takže potom stříhám 4 čtyři šestnáct vrstev a ono to fakt jako úplně bez problému ty nůžky prostříhnou protože jak je to tenoučký, tak to je úplně krásně. Takže si to musíš ale se špendlit, když máš jako čtyři vrstvy, že jo? Já si představíš, že střídu, tak uh, uh, jede ta první vrstva. úplně <laughs> se vidím. <laughs> Rozhodně se špendlit. Já to teda nejradši řežu řezacím kolečkem, protože obzvlášť, když je nějaký ten tyl jemnější, tak tím kolečkem se tam nic neposunuje. Já si to zatížím si to těžítkama a pak kolečkem jedu a je to hned. Těma nůžkama si člověk musí dát trochu víc pozor, ale jde to, jde to úplně bez problémů. No a jak to se žehlením teda? Jsi říkala, že to můžeš žehlit a jako žehlíš to, to polyester. Hele, spousta webů píše tyl v zásadně nežehlit, no jenom, mm -hmm. že pak máš totálně zmuchlaný tyl, nebo máš tam třeba... ty sklady, ne? No. no, ty sklady, nebo prostě cokoliv. Takže já normálně jsem si řekla, tak já to zkusím. A vzala jsem žehličku, dala jsem to do nějaký ten první stupeň žehly. Ono se to narovnává. Je dobrý si to vyzkoušet někde mimo, ne, rovnou vzít tu sukně a rovnou to na tom dělat. Uprostřed. Nebo? Uprostřed. Mám třeba tady tyl s potisknutýma srdíčkama a tam se mi to jako, ne, že bych si to rozstavila, ale jak to i elektrizuje trochu, jak je to polyester, tak se mi to chytalo na tu žehličku. Takže jsem prostě vzala hadřík a žehlila jsem to přes něj. Když si člověk hmm. jako veme pečící papír a hmm. žehlí to přes něj, tak se to prostě narovná. Nepotřebuje to tolik tepla na to, aby se to narovnalo. No, ale a tohle je podle mě docela dobrá otázka. Jak na to kreslíš, když je to průhledný? Toto většinou řeším tím kolečkem. A jo, ty máš ten projektor hlavně, že ty si to za zaprojektoreš že nemusíš to, nemusíš to kreslit, že? Jo, když, když mám projektor a promítnu si to, tak dobrý, ale dá se na to kreslit i tak. Ono <laughs> záleží, jak moc se člověk bojí, že si zapadlá ubrus pod tím, jo. Jakože hmm. pokud si na to chceš kreslit, tak je dobrý si pod to třeba něco dát, protože no, když než... jdeš fixou tak si tu fixu pročárneš i dolů. Hmm. Nebo když jedeš křídou, ale normálně mi to prostě, dá se na to psát fixou, dá se na to psát křídou. Pokud člověk nemá něco jako ultrajemňoučkýho, šila jsem si z pavučinkového tylu, nebo prostě vypadá tako pavučina. Je to úplně nejvíc debilní látka prostě, s který jsem kdy šila protože ono to asi ani nebylo jako myšlený na sukni, bylo to prostě na Halloween jako na dekorace. Já jsem si řekla, že si z toho něco ušiju. Takže jsem si nejenom to dávala na sukni, ale ještě jsem si šila v tričku jako takovej vklad nahoře, takový to jako jak ti to končí nad prsama, že jo, pevná látka nad tím je tail nebo cokoliv tak to se šilo hodně blbě a to jsem si říkala, že kdybych neměla projektor, tak vůbec netuším, jak bych to vystříhávala. Jako proč? protože se na to nedalo kreslit a mm. s každým pohybem nebo s každou manipulací se to posunulo někam jinam. Takže to nebyla dobrá volba. Každopádně klasický normální tyl dá se na to fixou i křídou. Jo. A tenhle spodek, to nezačišťuješ, prostě necháš. Nechávám to být. A neroluje to... se to. Ne, vůbec se to neroluje. Já jsem viděla, že i někteří to jako třeba lemujou šikmým proužkem, to bych asi dělala, kdybych měla jenom jednu vrstvu, nebo jenom třeba na té horní vrstvě, že se to olemuje šikmým proužkem a že je to takový jako hezký detail, ale není to vůbec nutný, takže většinu těch kolovek mám neolemovaných. A to udrží, nebo třeba si představím šikmý proužek, mm, to není jakoby tkaný, že by se to jako vytrhávalo, chápeš, když je to, si představím síťovinu, že to jako ten šikmý proužek neudrží. Drží to tam, jako když máš prostě klasický tyl, já tady dám jako na kameru, tak ono se prostě tady na ten okraj, tak ten okraj je tak, jak jsem ho vystříhla mm -hmm. prostě, vůbec se to jako nikam neto. Takže když tam našije člověk ten šikmý proužek, mm -hmm. tak to prostě zůstane tam, kde to je našitý. No to prostě není tkaný, takže to nepáře, takže to prostě je nějak slepený. No ono to jako je nějakým způsobem tkaný, ono jsou na to nějaký Aha. speciální stavy a ono to je asi jako rybářská síť, já nevím. Mm. Ono, když se na to člověk podívá jako hodně zblízka, tak jsou tam jako takový jako šestí uhelníčky a že to vlákno je jako vomotaný okolo toho. Takže nevím, prostě se to nepáře. Dobře, mi stačí. <laughs> Smola říct <net. laughs> Dobrý, a teďka jak? jaký stehy, jehly, nitě používáš na tyl? To asi nebereš jehlou jeans. <laughs> ne, tak uh, jehlou jeans to neberu. Většinou beru nějakou jako, já v stejně většinou šiju všechno osmdesátkou <laughs> A až když je něco špatně, tak uh, měním jehlu. To mám přesně opačně, já všechno šiju a až je problém, tak zmenšuju. <laughs> no protože máš kabelky, <laughs> že jo? <laughs> Takže doporučuje se většinou strečový jehly, ale já jsem to šila univerzální, protože jsem to našívala ke k podšívce, která byla z tkaniny, tak jsem to šila univerzální a úplně bez problému a buď sedmdesátku nebo osmdesátku podle toho, jak moc je to jemňoučký. A nitě? Nitě, klasický. Úplně klasika. Úplně hmm. klasika. A když se to blběš je, tak si člověk pod to může dát ještě třeba kus střihového papíru nebo pečícího papíru nebo nějakého papíru. A když člověk šije a občas třeba, když jsem šila záclony, což je taky skoro jako ty, hmm. tak se mi stávalo, že mi ta jehla zavadila o tu vlastně jednu nit nebo něco a celý se to tam jo, jasně, do té stehové desky dostalo. Ale když tam člověk dá ten papír, tak se mu potom tohle neděje a potom, co se to prošije, tak se ten papír normálně odtrhne a hmm. vůbec to není poznat. A dílku z toho máš taky normální, těch dva a půl? Jo, nechávám to tak, jak to je. Necháváš hustit nebo míjí? někdo to šije cikcakem, někdo... Mm. Já jsem jako si četla spoustu různých článků a v každém doporučovali něco jiného, tak jsem si říkala, že se na to můžu vykašlat, nechám to tak, jak to je a když to bude fungovat, tak to bude fungovat. A na, té první sukni to jsem nevěděla, co dělám a taky to fungovalo. Je <laughs> úplně normálně, prostě to šu, je úplně normálně. Jo. To je strašně divný materiál, to není látka, prostě to je prostě rybářská síť. Ale když to sešívá člověk k sobě, tak o, někdo doporučuje to sešívat cik ono jak to na tu jednu stranu jako trochu pruží, tak o, jako proč ne, aspoň to je jako elastický, nebo když člověk chce jako vyloženě zakrýt ty okraje, tak se může třeba udělat i francouzský stek, že se to hmm. sešije, že jo, lícem ven a pak znova, tak to vypadá moc hezky, to jsem dělala tady taky na té sukně a jako moc se mi líbí, jak to vypadá, že to je takový elegantní a myslím si, že jako lemovat prostě jen tak pro jistotu, to nemá smysl, to se fakt jako nevypáře. Ani rolovacím stehem. No, jakože můžeš, pak se ti to bude dole ale za mě je to zbytečný a ještě si s tím jako přiděláš práci. Hmm. To je taky divný nechat to prostě jenom <laughs> začíště. jsi viděla ty sukně, co jsem ušila. No, můžu... viděla, ale je to divný. <laughs> prostě všechno vždycky musí být, ze která jo, tak to je divný to jenom tak nechat. <laughs> jako bacha nesplést si tyl s organzou. Aha, jaký je rozdíl mezi organzou a tylem? No, že organza se jenom jako tváří, že je průhledná s dírama, ale ve skutečnosti se organza páře jako prase. A je to úplně jako, to člověk za to veme a takhle z toho padají nitky. Takže to je mm -hmm. asi jako normálně utkaný. A to tak zatavit zapalovačem v organzu. já se podívám, jestli tady nemám. Jestli to se nějaký ty kytičky. Já jsem si tady šila pitlíčky. Takže tady mám jako organzový pytlíček a klouže to jako prase, ta organza. tak jsem to tady začišťovala entlovací manuška, protože se mi s tím nechtělo nic dělat, nebo jsem to zatavovala zapalovačem. Ale ta organza se fakt páře na rozdíl od tylu a tylový pytlíčky prostě ty drží krásně hmm. a jsou normálně sešitý rovným stehem. Ale ty organzový vypadají tak líp, mi přijde. No to jsou takový ty dárkový. Jo, no, nebo že víš, ten tyl vypadá víc jak záclo, No, no jasně, a tak já jsem to chtěla jo. jako pitlíček na, abych v tom šila odličovací tamponky, takže. Mhm, dobře, takže jak to pereš? Taky, všude píšou, perte to v ruce, bych se na to mohla vykašlat. To píšou i úpletu na 30. <laughs> Radši <Reči> neprat. <laughs> Ne, normálně to hážu do pračky. Hmm. Jako, pokud má člověk takový ty pitlíky na prání, tak vůbec není na škodu to tam dát, obzvlášť pokud člověk pere něco se zipem, tak aby se to prostě ne, jako nezatrhlo. tam nezatrhlo. Ale já třeba tu sukni otočím jí na ruby a ono to je stejně jedno té kolovky, <laughs> takže ji tam prostě hodím a normálně vyperu a pak ji pověsím a doufám, že ji nebudu muset žehlit. <laughs> a tak ono, když to trošku jako srovnáš a vyrovnáš, tak je to, to asi v pohodě. A tuhle sukni, já už jsem si ji několikrát pokydala. Já vlastně vždycky, když si na sebe vemu něco hezkého, tak si na sebe něco kydnu. Takže peru to normálně. Já jsem teda, teda taky děckám, protože oni, no, dětská. <laughs> Taková kategorie zavu, pro sebe, tak jsem taky prala. A dokonce mám pocit, že i manžel to prala, ten, jakoby, ten ani netřídí bílý a barevný. Tak... <laughs> to je zlý. Ten vidí jenom prádlo a pračku. <laughs> Ne, se, teď jsem se mu to snažila vysvětlit, tak nevím, jestli už to možná to už pochytil, ale víš, že to je jako nadspe se vším, co tam je. Prostě. Ale... My si pět to prádlo, ten koš do té pračky. Doporučuju koupit si takový ty ubrousky, jak se to hodí do toho a natáhnete barvu. A potom vyprat to s černou pračkou a ukázat mu, jak to s černá, tak se asi ještě neobarvil žádný bílý ponožky. A nebo je mu to jedno? No, my máme všechno černý, víš? My totiž, já když, já když peru, tak když odbočíme. <laughs> Já když peru, tak peru. Černý je můj s manželem a bílý je děcek. Protože vlastně oni mají všechno, co šiju, tak je z těch potištěných úpletů a to vždycky bílý ze spoda. Takže to všechno peru s bílým, takže oni mají všechno bílý a my máme všechno černý. To je to celkem snadný. <laughs> takže um, praní. Tak jo, a co si všechno šila stylu? Šila jsem spoustu sukní, ale jako spoustu a hlavně ale pro sebe, protože mě baví je nosit, takže je to pěkné. Jako, a na co jiného se to dá použít? Tak kromě sukní ještě šaty, protože jsem si taky dělala vrsty. <laughs> ne, ale mně se třeba strašně moc líbí uhalenek. Právě to, že tady člověku skončí uh, ten, to, co zakrývá prsa <laughs> a spodek a tady si člověk může dát nějakou průsvitnou vrstvu. Takže tam je třeba fajn nějaký ten elastický tyl. A nebo jsem šila právě, přešívala jsem svatební šaty, takže tam jsme taky hodně jako měnili tyl. On tam byl nějaký tyl, byly na něm nalepený kamínky, takže ten jsem celý měnila a dávala jsem za to krajkovej tyl, to bylo, to bylo. <laughs> a sobě jsem si šila ten závoj na svatbu. To jenom vlastně nelemuješ, takže to jenom čtverec. ne, já jsem to olemovala krajkou, protože se mi to líbilo. Já jsem si totiž koupila svatební šaty za pět tisíc a byla jsem jako nadšená, jak strašně je to levný. A paní říkala v obchodě, no a nechcete k tomu rovnou závoj? Říkám, no tak za kolik? Za stojí tisícovku, říkám, no, že nebudu kupovat takový hadr na to, když to stojí pětinu mých šatů. Tak jsem si koupila právě za stovku tyl a jenom jsem na to našila krajku a olemovala to krajku a byl no, dobrý. No. A ze zbytků dělám pitlíčky právě třeba na odličovací tamponky nebo na praní podprsek. Dobře, měla bych tom prát podprsenky, ale ty taky házím do pračky jen tak, takže... No a ještě takové ty spodničky. Já pořád totiž mám v hlavě, tím těm dětskám chci něco šít, tak furt si říkám, že možná taky to poschodový, že jim ušiju. Aby se to jako pořád točilo. Jo, ty spodničky jsou taky fajn, jenom prostě musíš hodně řasit a řasit a řasit a řasit. A no, tak to řasí overlock sám, to jenom jdeš. To je pravda, to je pravda. No to jsem i viděla, že si někdo kupoval vyloženě jenom uh, jako, nevím, jestli to právě byla organza, nebo to byl tyl, ale že to měli rovnou v pruhu, že to bylo jako asi na dekorace, a že pak to nemusíš stříhat a hmm. jenom řasíš rovnou už ten koupený pruh. Ne, už to nemusíš stříhat. Jo, aha, že to jako na šířku vemeš. Jak mám těch 10 metrů, tak ho stříhnu deset. Aha, to mě nenapadlo. Nechce se mi do toho, to je tak divný materiál. Prostě, co to je za materiál? Podle mě se toho lidi zbytečně bojí a když se toho člověk nebojí, tak vlastně nic neskazí a může to zkusit. Já jsem právě si tu první sukni ušila, protože jsem šla k mrázovi a měli tam zbytek krajkovýho tylu, jako prostě fakt jako jenom metr a půl přesně právě metra půl na metra půl na to, aby si z toho vystříhnul ten kruh. Tak jsem prostě si to koupila, koupila jsem k tomu modrej úplet do spod a jenom jako jednu vrstvu a všichni mi strašně chválili, kolegyně v práci se i ptala, jestli jakože by taková nešla třeba i pro vnučky, nakonec nakonec toho se šlo, ale jakože fakt mi to všichni chválili a na to, že jsem vůbec netušila, co dělám, prostě ideální. Super, super. Jako ty vzorovaný stačí třeba i v jedné vrstvě, takže si člověk třeba koupí růžovou nějakou látku na podšívku, já to nešiju z podšívkoviny, já no, si tam dávám no. něco, co mně je příjemný, mm. takže třeba i za cenu toho, že to budu muset žehlit, si tam dám třeba viskozu na léto, protože ji mám ráda třeba růžová viskoza a na to růžový tyl se srdíčkama. A jo, není to taková ta prostě nadýchaná velká sukně, ale je to prostě zase něco jako jinýho a je to takový hezký splývavý. Nebo právě tu dohovou, to jsem v obchodě si říkala, tak kolik vrstev bude potřeba a dávala jsem ten tyl na sebe, až mi přišlo, že je to dostatečně barevný na to, aby se to dalo ušít. Jo, ale to ten dohov, když skladala jsi na sebe, tak to nesmíš hybnout, to se musíš trefit do těch pruhů. Hele, ono vlastně ten pruh je v celý dílce. Takže stačí, a když tu celý, celou dílku Aha. přehneš a pak ji přehneš ještě jednou. A je to vlastně, hmm. jo, nesmíš to hejbnout, ale když ti sedí bok látky na další, na prostě ten pevný okraj látky na pevný okraj látky, tak to je zarovnaný a nemusíš to řešit. Hmm. Tak jo, tak poslední otázka. Kde mají nejlepší ten tyl? <laughs> Kdy ho kupuješ jako, víš, nejhezčí? To je taky těžká otázka. Já ráda chodím k Marázovi, protože tam můžu chodit osobně a prohlížet mm. si to a právě se tam taky dají ulovit levný tyly. Třeba třpitka tý, teda moc nedoporučuju, protože si člověk koupí třpitka tý, tý v akci za 20 korun a vypere ho a má třpitka tu pračku. Ale ty kvalitnější, tam ty třpitky drží víc. No, no a nebo třeba bubulákovo, ty mají zase krásný potištěný, třeba těma srdíčkama, nebo jsem to viděla i u takoj, kde mají vyloženě potištěný, ty jako že je na tom fakt vzor, ale ten jsem ještě neskoušela. co? Jak na to může být vzor? To potom musíš dát teda fakt jako bílou látku, aby ten vzor byl vidět divný. To je tak divný materiál, tak divný. To je podle mě nejdivnější materiál naší. šití. Proč se šije ze sítě? Ale tak chápu, že krajka nebo taky ty svatými šaty asi, asi se to používá. Co jsem si hledala informace, tak takový nějaký síťový látky měly už ve starém Řecku. No, rybáři. <laughs> Ne, na sebe. To neměli ty prostě radla. To používali ryba, prostě radla a rybářský sítě. <laughs> to byla voda, hele. <laughs> nemusíš, ře nemusíš řešit, co na sebe, vemeš si prostě radlo. Nebo síť, no. Tak ti bohatší měli prostě radlo těch chutí. <laughs> <Nemáš zkušený. laughs> tak jo, byli posluchači, napište nám, jaký máte zkušenosti s stylem, jestli jste to zkoušeli, nebo jestli se do toho chcete pustit, nebo jestli vám to přijde fakt divný materiál, jako mě. Nebo jestli se do toho chcete pustit se mnou v kurzu? <laughs> Nebo se přidejte kluci do kurzu, když říká 20. března. 20. března. 20. března. už za chvílu, to už za chvílu. Mm. No. A my se budeme těšit třeba buď u v kurzu, anebo se se zaštrázní. Ahoj. Ahoj. Tak nůžky do ruky a jdeme na to.